392 má Jindřich Křístek s Hondou Civic EK4 týmu Křístek. Takže to je tato stříbrná Honda a základní informace o ní. Martin Hort. Martin Hort týmu Hort, Jindřich Křístek ve svém týmu Jindřich Křístek. Prosím pěkně, ceny pro tyto nejúspěšnější jezdce. Prvního už zde máme. Gratulace, chlapi, ještě jednou. Ještě jedna fotka.